Bhagavad Thakur ki jai, Atma Kuri Vaishnavinda ki, Iskon Bibi Pandacharya Srila Prabhupada ki, Namacharya Srila Haridas Thakur ki, Vemzuru Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar Srivasri Gauri Bhaktivinda ki, Shri Hare Krishna Gopa Gopinacham Guru Nara Guni Giri Gopadan ki, Shri Vinavanamathuradam ki, Shri Nadi Bhagavati Vasudevaya, Om Namo Bhagavate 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 Vasudevaya, Utayotaya Krishnasya, Utayotaya Krishnasya, Shirasya Padayo Patan, Shirasya Padayo Patan, Aste Mahitvam Pragdrishtam, Aste Mahitvam Pragdrishtam, Smritva Punah Punah, Dlouhou dobu znovu a znovu vstával a padal na zem u Krišnových lotosových nohou. Znovu a znovu vzpomínal na pánovu vznešenost, které byl právě svědkem. Význam. V jedné modlitbě je řečeno Shrutim Pare Smritim Itare Adatamanye Bhajanti Avabhita Aham Ihanandam Vande Yasyarinde Param Brahma. Ať druzí ve strachu z hmotné existence studují Védy, Smriti a Mahabharatu, ale já budu uctívat Nandu Maharáže, po jehož dvorku leze nejvyšší Brahman. Nanda Maharáž je tak vznešený, že Parabrahman u něho leze po dvorku a proto budu uctívat jeho. Padjava-list 26. Brahma padal na zem v extázi. Byl přirozeně udiven přítomností nejvyšší osobnosti božství, pána, jenž vypadal úplně přesně jako lidské dítě. Chvějícím se hlasem tedy začal přednášet modlitby, neboť chápal, že před ním stojí nejvyšší osoba. Utayotaya Krishnasya Chirasya Padayo Patan, Aste Mahitvam Pragdrishtam, Smritma Punah Punah. Pán Brahma po dlouhou dobu znovu a znovu vstával a padal na zem u Krišnových lotosových nohou. Znovu a znovu vzpomínal na pánovu vznešenost, které byl právě svědkem. There is a word one often hears in India, namaskar. Je takové slovíčko, které v Indii člověk často slyší, namaskar. And this has become a standard greeting. People will fold their hands like this and say namaskar. Se stalo takovým obvyklým pozdravem, že lidé to sepnou ruce a říkají namaskar. So namaha. This means offering of respectful, actually means respectful obeisances. Namaha znamená skládání úctivých poklon. Of course, just going like this is not quite what we understand to be obeisances, but it is at least respect. Tohle nejsou plné poklony, jak my to známe, ale alespoň to je projevení úcty. And kar means to do, like the word karma. Kar znamená dělat, jako slovo karma. Karma means a thing done, an activity. So kara means to do an activity. Karma jsou nějaké vykonané činnosti a kara znamená dělat činnosti. So Krishna uses a form of this word namaskar in Bhagavad Gita in 2 verses. Krishna používá tohle slovo namaskar v určité podobě ve 2 verších. Namaskuru. And in this verse, Srila Prabhupada quoted very often. Je tam slovo namaskuru a tento verš Prabhupada často citoval. Saying, or whenever he would quote it, he would usually comment that in this verse, Krishna is simply asking us to do 4 things. A když tenhle verš citoval, tak obvykle to komentoval, že Krishna nás žádá jenom o 4 věci, abychom dělali. And this verse has been titled by great acharyas like Srila Vishwanath Chakravarti Thakur and Srila Baladev Vidyabhushan Thakur. It has been titled the Gita Rahasya, the most confidential teaching of the Bhagavad Gita. Velcí áčárové, jako šlo Vishwanath Chakravarti Thakur, Baladev Vidyabhushan Thakur, nazvali tento verš
Gita Rahasya, neboli nejdůvěrnější učení Gity. So this verse is of course manmana, where Krishna is saying, always think of me. V tomto verši Krishna říká manmana, vždycky na mě mysli. Bhava mad bhakto, become my devotee. Bhava mad bhakto, staň se mým poddaným. Yajimam, worship me. Uctívej mě. Namaskuru, and offer your obeisances before me. A namaskuru, skládej přede mnou poklony. So these are the four simple things that Srila Prabhupada so often stated Bhagavad Gita is asking us to do. Takže to jsou 4 jednoduché věci, jak Prabhupada často říkal, která Bhagavad Gita, které chce, abychom dělali. And Prabhupada would say, if we can simply take up these 4 activities, then our life will be successful. Prabhupada říkal, když že budeme dělat tyhle 4 činnosti, náš život bude úspěšný. So one may wonder why namaskuru or namaskar or offering humble obeisances is the last item mentioned. Tak si můžeme říkat, proč to namaskuru, skládání poklony je uvedeno jako poslední. So we actually are getting a hint as to why in this purport by Srila Prabhupada. A vlastně tenhle výklad Srila Prabhupada naznačuje proč. Because Lord Brahma is clearly described here as offering his obeisances again and again to Lord Krishna. Je jasně popsáno, jak Brahma skládá poklony Krishnovi znovu a znovu. And why is he doing that? A proč to dělá? As Prabhupada writes here, Brahma was falling down in ecstasy. Prabhupada tady píše, Brahma padal na zem v extázi. So ecstasy, bhava, this is understood to be the culmination. This is the how to say, the end result of the practice of devotional service. Extázi, bhavu je třeba chápat jako vyvrcholení nebo konečný výsledek praktikování oddané služby. Not that then practical devotional service stops and there's only some kind of ecstasy. Ne, že by praktická oddaná služba skončila a potom byla jenom nějaká extáze. But rather devotional service is performed in ecstasy. Ale spíše je to tak, že oddaná služba se vykonává v extázi. In Nectar of Devotion, Bhakti Rasamrita Sindhu, 3 stages of bhakti are explained by Srila Rupa Goswami. Nektaru oddanosti nebo Bhakti Rasamrita Sindhu vysvětluje Srila Rupa Goswami 3 stádia bhakti. So we start with sadhana bhakti, Začínáme si sadhana bhakti, devotional service in practice. oddaná služba v praxi. And that matures into bhava bhakti, devotional service in ecstasy. A dozrává do bhava bhakti, neboli oddané služby v extázi. Which is the level of transcendental devotional service, Což je úroveň transcendentální oddané služby. performed by a pure devotee within this material world. Vykonávané čistým oddaným v tomto hmotném světě. Meaning that he is using this birth body, To znamená, že používá tohle zrozené tělo, but he is not in bodily consciousness because he is in ecstasy of Krishna consciousness. ale nemá tělesné vědomí, protože v extázi vědomí Krišny. And this bhava bhakti is explained to be very, very close to the 3rd and topmost level of devotional service, which is prema bhakti. A je vysvětleno tato bhava bhakti, že je velice blízko nejvyšší úrovni oddané služby, což je prema bhakti. So prema bhakti is the standard of devotional service that is rendered in the spiritual world. Prema bhakti je úroveň oddané služby, jaká se poskytuje v duchovním světě. So practically bhava bhakti, prema bhakti, they're almost the same thing. Že prakticky bhava bhakti a prema bhakti jsou skoro stejná věc. Because they are transcendental devotional service. Oboje je transcendentální oddaná služba. But the bhava bhakti, there's still some relationship to this material world.
bhava bhakti pořád je nějaký vztah, který k tomu potom musí. Although one is fully absorbed in Krishna consciousness. Když je člověk plně pohroužený ve vědomí Krishna. So, Lord Brahma is offering obeisances again and again in bhava, in transcendental ecstasy. Pán Brahma skládá poklony znovu a znovu v bhavě, v transcendentální extázi. And Krishna says in Gita that first you start thinking of me. Krishna říká, že v první řadě na mě začni myslet. And that will bring you to becoming my devotee. To tě přivede k tomu, že se staneš mým poddaným. And what does one do as a devotee? One worships Krishna, obviously. Co člověk dělá jako oddaný, tak je jasné, že uctívá Krishnu. And what follows if we do these three items nicely, purely, then ecstasy. Co následuje, když pěkně a čistě vykonáváme tyhle tři činnosti, tak potom je extáze. It's very interesting how the ecstasy is described as manifesting, as offering obeisances. Je zajímavé, že extáze je popsaná, takže se projevuje jako skládání poklon. So there's some persons who form a kind of party. It's actually some kind of spiritual political party, the ecstasy party. Určité osoby vytvářejí takovou duchovní politickou skupinu nebo stranu extáze. And they argue that these practices you people do in ISKCON, this is not the real bhava, this is not the real raga. Oni prohlašují, že tyhle praktiky, které vy děláte v ISKCONu, to není ta pravá bhava nebo raga. And they argue that devotional service in ecstasy is something very esoteric and internal. Argumentují, že oddaná služba v extázi je něco velice ezoterického a vnitřního. And generally they want to say also that it's somehow more relaxed too. A obvykle se snaží říct, že to je takové víc uvolněné. Although when we actually look at the symptoms of bhakti bhava given in Nectar Devotion by Rupa Goswami, we find that it involves very intense engagement in devotional activities. Particularly it is mentioned that a devotee in bhava, he cannot tolerate to waste any time. He must be engaged somehow or other at every moment in Krishna's service. So obviously this means he's very busy, but this bhava party, they like to say, no, when you're in ecstasy, then everything's kind of flowing along and you're just, cool and... Když se podíváme na příznaky té bhava bhakti v nektaru oddanosti, tak vidíme, že takový oddaný je velice zaneprázdněný, pořád se snaží dělat nějaké praktické oddané činnosti. Když by promarnil jediný okamžik, když to tahle strana bhavy prohlašuje, že všechno je velice uvolněné, tak se nesete, všechno necháte plynout okolo. And we often see from persons of this opinion a kind of even disdain, Disdain. It almost means like distaste, almost like distaste, but disdain is more like, putting down, like feeling oneself above this. This is not very important. So there's a kind of disdain toward the enthusiastic new devotee who's always offering obeisances, always bowing down whenever he sees the deities or an advanced devotee or a picture or whenever prasadam comes to him, he bows down. And so these so-called bhava bhakti party, this is very neophyte, this is very sadhaka-like, just the practice of devotional service, bowing down all the time.
Někdy vidíme u osob z té strany bhávy, že se dívají až jakoby s opovržením na nějaké ty začínající odané v Iskonu, kteří se pořád klaní jakémukoliv obrázku božstvu, když přichází prasadam, okamžitě se klaní a oni to považují za velice takové sádhakovské, začátečnické. Actually, when we analyze this so-called Bhava attitude, at least from what I've seen, I always come to the conclusion it's a kind of this mundane form of intellectualism. Když budeme analyzovat ten postoj bhávy, tak z toho, co já jsem viděl, tak je to taková světská forma intelektuálství. Just like in what we call mundane religions, the religions you see that are prominent in the material world. V tom, co vidíme jako světská náboženství, která převládají ve světě. There are the believers, you know, the strong believers, and then there are the thinkers. Tam jsou jako silní věřící a potom také myslitele. And the thinkers have reinterpreted the whole theology. Ti myslitelé reinterpretují, vykládají jinak celou teologii. And by this reinterpretation, speculation, it's like, you know, taking a wet cloth and squeezing all the water out of it, making it as dry as possible. Intelektuální spekulace jsou jako když vezmete mokrou látku a vyždímete ji, aby byla co nejsuší. And in this reinterpretation, of course, all the elements that are supposed to provoke devotion, and particularly this humility, being humble, being a servant, like that. This is all considered like for children. It is not the real meaning. And the real meaning is something, again, very intellectual. You have to have some intellectual qualifications to understand it. And then when you do understand it, well, then all these religious duties are no longer so important because you've understood. You see? And that's the end of it. V těch interpretacích cokoliv by vzbuzovalo nějakou pokoru, jako skládání poklon, tak to se všechno dává stranou, jako že to je něco dětského, že o co skutečně jde, je nějaké vyšší intelektuální pochopení, ke kterému musíte dospět a jakmile k němu dospějete, tak potom nějaké ty nižší praktiky nejsou zapotřebí. And it can also be practically seen that when one attains this dry intellectual, shall we call it a platform or whatever, anyway, this dry intellectual misunderstanding of the essence of religious life. Prakticky vidíme, jakmile někdo dojde k tomuhle suchopárnému, intelektuálnímu, jako špatnému porozumění podstaty duchovního života. Then one is also no longer so vigilant about what are considered to be sinful activities in the religious practice. Tak už taky není příliš bdělý, co se týče takzvaných hříšných činností, které jsou chápány z hlediska duchovního praktiky. Because that too is just neophyte. To je taky začátečnické. Because everything comes from God. Všechno pochází od Boha. And you see this, I mean, this is also there in the Vaishnava, so-called Vaishnava world in India. To můžete vidět, existuje v takzvaně vajšnavském světě Indie. So there's a series of morning walks that Prabhupada gave at different times in morning walk conversations that Prabhupada held at different times when he was in Mumbai. He would go on the Juhu beach for his morning walk. Taková série ranních rozhovorů při procházkách, které dělal Šrila Prabhupada po Juhu beach v Bombay. And there was one gentleman who would often join Prabhupada, and he appreciated Prabhupada, but he was just this type of person I'm talking about. Tam byl jeden pán, který se často připojoval Prabhupadovi a měl pro něj ocenění, ale byl právě jedním z těch, o kterých tady mluvím. He knew Gita. He could recite it by heart. Znal Gitu, mohl recitovat z paměti. And he always
expressed the conviction of being a devotee of Krishna. Vždycky vyjadřoval přesvědčení, že je oddaným Krishny. But when one would, if you examine what he would sometimes be saying to Prabhupada, you would see impersonalism creeping in. A když byste zkoumali, co občas Prabhupádovi říkal, tak vidíte, jak se do toho vloudil impersonalismus často. And also a kind of, say, softness towards sinful activities. Takový vlažný postoj vůči hříšným činnostem. Like in one conversation, he was speaking about smoking marijuana. V jednom rozhovoru mluvil o kouření marihuany. So he was declaring that in India great babas have done this. Prohlašoval, že v Indii velcí babáči tohle dělali. So even though we may not do this, Sice to nemusíme dělat, we should not think that it is necessarily bad. ale neměli bychom si myslet, že to určitě musí být špatné. Because some advanced persons, they do this and they get some mystical realizations. Některé pokročilé osoby to dělají a mají z toho nějaké mystické realizace. And so he was defending smoking of marijuana to Srila Prabhupada. Že on takhle obhajoval kouření marihuany před Srilou Prabhupádou. And Srila Prabhupada got right to the point, looking at him and saying, "You like this." Prabhupáda se rovnou k věci a když se na něj podíval, tak říkal, vám se to líbí, že? And then he was, in this intellectual way doing some kind of word jugglery. No, I am doctor, and in medicine, even poison can be good. Even poison can be good. Intelektuálním způsobem znovu hledím se sloví se to snažil ospravedlnit. Já jsem lékař a v medicíně dokonce i jed někdy může být dobrý. And so there's also a godbrother of Srila Prabhupada. He may still be on the planet. Tak jeden duchovní bratr Srila Prabhupády možná je pořád ještě na planetě. But he also, after the departure of his spiritual master, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he became of this so-called intellectual bhava type of opinion. Ten taky po odchodu svého duchovního mistra Bhaktisiddhanty Saraswatiho Thakura začal mít víc tyhle názory intelektuální bhavy. So he was friendly to Srila Prabhupada in Vrindavan. He would come and discuss with Prabhupada. Se stavoval přátelský ke Srilu Prabhupádovi v Vrindavanu, přicházel a měl s ním rozhovory. And of course, Prabhupada's disciples, seeing that he's Prabhupada's godbrother and he seems favorable to our Guru Maharaj, so some would want to have association with this godbrother of Prabhupada at other times. Prabhupádovi žáci někteří, kteří viděli, že je to duchovní bratr Srila Prabhupády a má s ním příznivý vztah, tak se s ním chtěli taky někdy sdružovat ještě při jiných příležitostech. But when they would take that association, they would find that he was drinking tea and these kind of habits which Prabhupada always strongly preached against, he would be engaging in. A když ho navštívili, tak viděli, že pije čaj a dělá různé věci, které Srila Prabhupada velice silně zakazoval a on je přitom dělal. Because why? Because he had come to the level of ecstasy. On už došel na úroveň takzvané extáze. And so then this devotional fundamentalism, shall we see, that is, as I said, disdained. A potom už s tímhle fundamentalismem oddanosti jako by opovrhuje. So the conclusion is obviously that this dry, intellectualized form of ecstasy is not the ecstasy that is being discussed here. A závěr je ten, že tahle suchá extáze, ke které se dochází tím intelektuálním způsobem, není extáze, o které se píše tady. This is to put it simply, it is a mixed form of bhakti, Gyan Mishra Bhakti. Jednoduše řečeno je to smíšená Gyana Mishra Bhakti. If there is any thing that can be called ecstasy,
And then it's the ecstasy of the jnana marg, Jestli je v tom něco jako extáze, tak je to extáze jnana margy, which is perception of feeling oneself elevated. I become very advanced by my knowledge. Že si člověk připadá velice pokročilý díky svému poznání. But that is something very different from the ecstasy of Krishna consciousness, the ecstasy of devotional enthusiasm in Krishna's service. Ale to je něco úplně odlišného od extáze ve vědomí Krišny, od nadšené oddanosti v oddané službě. Mm-hmm. And Prabhupada has quoted a verse in his purport that is so nicely expressing all of this. Prabhupada cituje ve výkladu verš, který to velice pěkně vysvětluje. Shrutimma pare smritim itere bharatam onye bhajantu bhava bhitaha aham hinandam bande yasyalinde param brahma. Read translation. Ať druzí ve strachu z hmotné existence studují Védy, Smriti a Mahabharatu, ale já budu uctívat Nandu Maharáče, po jeho dvorku leze nejvyšší Brahman. Nanda Maharáč je tak vznešený, že para Brahman u něho leze po dvorku a proto budu uctívat jeho. So even the term bhava bhitaha is used. We see the word bhava here. It has a different meaning. It means material existence. A tady se vyskytuje bhava bhita, všem to bhava tady znamená hmotná existence. But there is an emotional state that is indicated. Ale je tím naznačen nějaký emocionální stav. Bhava bhitaha means fear of material existence. A bhita znamená strach z hmotné existence. And so you see, this is the driving force of the jnana marg. A to je motor té jnana margy. They want to get out of material existence. Oni se chtějí vymanit z hmotné existence. And so they become scholars. Srutim apare smritim itere bharatam anye. They study the Vedic scriptures very deeply. Se stávají učenci, kteří velice hluboce studují védská písma. And as they feel themselves advancing in knowledge, then this fear of material existence is abating. A jak se cítí, že dělají pokrok v poznání, tak ten strach z hmotné existence ustupuje. So if you were at the lecture yesterday at the Sunday feast, I was also talking about this point. A včera, jestli jste byli na té nedělní přednášce, tak jsem také mluvil o tomhle bodě. That if one is not graced by this direct and pure bhava bhakti, this enthusiasm to serve Krishna, Pokud člověk není nadšený tohle přímou bhava bhakti, nadšením sloužit Krishnovi, which I might add is something awarded, it is something given from above, it is a blessing of Guru and Krishna. což je něco uděleného z hůry, to je požehnání Guru a Krishna. But this bhava bhitaha, this is something generated by us. Když to bhava bhita je něco, co vytváříme sami. Yes, it is natural for the jiva to become frustrated in material existence. Takže pro jivu je přirozené být frustrovaná v hmotné existenci. But if that is our main motivation in our spiritual practice, A pokud tohle je hlavní motivace v našich duchovních praktikách, then as one is gaining knowledge by the spiritual practice, that fear is disappearing. s tím, jak člověk získává duchovní praktikami poznání, tak ten strach mizí. And without this higher motivation, which is the blessing of Guru and Krishna, Bez té vyšší motivace, kterou je požehnání Guru a Krishny, then one will slip back. ten člověk zase sklouzne zpátky. One has lost the fear of material existence. One is thinking, I'm transcendental. Ztratil strach z hmotné existence a myslí si, já jsem transcendentální. Now I understand. Teď už tomu rozumím. That all this is just Maya. Tohle všechno je jeho mája. Like this is taken to the extreme by the Mayavadis. Majavády to dovádějí do extrému. That this is not even real, this material world. Ve skutečnosti tenhle hmotný svět ani není skutečný. Actually, I am Brahman. Já jsem vlastně Brahman. So if I can just keep this in my mind, everything will be all right. Když jenom tohle si dokážu udržet mysli, tak všechno bude v pořádku. And so then
As Prabhupada said, they say everything is illusion, but they become very expert in enjoying that illusion. Prabhupada říkal, oni říkají, že všechno je iluze a jsou velkými mistry, jak si té iluze užívat. Now, without guilt, without fear, without this, worry. Teď už bez nějakého pocitu viny a obav a jakéhokoliv úzkosti. But Maya Devi she doesn't care about that. Oh, you're doing these illicit activities without fear, without guilt. She'll punish you anyway. Maya Devi na tohle nehledí, jestli děláte ty zakázané činnosti bez pocitu viny, nebo se bude vás potrestat tak jak tak. So here in this verse, Padyavali verse, Ham ihinandam vande. I worship vandeham. Again, this is referring to obeisances. I offer my obeisances to Nanda Maharaj. V tomto verši Padyavali řečeno, já taky skládám poklony, uctívám Nandu Maharáže. Yasyalinde Param Brahma. Because this Param Brahma, the Supreme Brahman that the Jnanis are trying to realize, is actually crawling around in Nanda Maharaj's courtyard. That's where he is. Ten Parabrahman, který se všichni ti transcendentalisté snaží najít, tak on se jenom plazí po dvorku Nandy Maharáže. So Nanda Maharaj has this supreme absolute truth in his hand. Nanda Maharaj má tuto nejvyšší absolutní pravdu ve svých rukách. He's Krishna. It was, there's this, talking about this pseudo-intellectualism, philosophical approach. Mluvíme o tomhle pseudo-intelektuálství, o filozofickém přístupu. So sometimes there's this challenge from these seemingly intellectually advanced atheistic class. Někdy od téhle jakoby intelektuálně pokročilé třídy ateistů přichází taková výzva. So they're raising an objection of what they call the infinite regression of logic. Vznášejí námitku, co se týče regression of logic. Infinite regression. Unending regression. One thing behind another, behind another, behind another. Nekonečné ustupování logiky. It's regression of cause. Jako odkládání příčiny. So, like Prabhupada would say, you have your father, he has his father, he has his father, back. This is an example of regression. Like logic of infinite regression. Yes. Logika nekonečného jako odkládání příčiny, jako Prabhupada říkal o tom, že když jste měli otce, ten měl svého otce a tak dále. And then Prabhupada would say, so finally we come to the Supreme Father, God, Krishna. Prabhupada říkal, nakonec docházíme k nejvyššímu otci, Bohu Krishnovi. Who is everybody's father. Který je otcem všech. But this pseudo-intellectual type of person will raise the objection. Well, if you say, I have my father, and he has his father, and he has his father, and it goes back to Krishna, then who is Krishna's father? Tím pseudo-intelektuálové namítají, takže já mám otce, on měl otce, ten měl otce, no a kdo je teda Krishnův otec? And they consider this to be a very astute objection. To považují za silnou námitku. To the simplistic thinking of the enthusiastic devotees. Tomu zjednodušenému nadšení, přístupu jednoduchých nadšených oddaných. So I was told in India at one program that someone raised this question to a devotee, Indian ISKCON devotee who was giving a lecture. Who is Krishna's father? And this devotee answered, Nanda Maharaj. Which is a very good answer. Indii vypravovali, jak jeden oddaný dával přednášku a tam dostal tuhle namítku, kdo je Krishnův otec, a on odpověděl jednoduše Nanda Maharaj. So, Nanda Maharaj is Krishna's father. By dint of his, as Prabhupada would say, wonderful devotion to Krishna, wonderful love of Krishna. Nanda Maharaj je Krishnův otec, jak Prabhupada říkal, díky své úžasné oddanosti a lásce ke Krishnovi. He actually possesses Krishna. He has Krishna by his extraordinary love for him. Tak on vlastně díky své neobyčejné lásce ke Krishnovi ho vlastní.
And Raganuga Bhakti means to follow in the footsteps of such devotees. Raganuga Bhakti znamená kráčet ve stopách takových oddaných. If he has Krishna, he can give Krishna to us. Pokud on má Krishnu, tak nám ho může dát. So therefore, Ham Iha Nandam Mande, I offer my obeisances again and again to Nanda Maharaj. Proto znovu a znovu skládám poklony Nandovi Maharajovi. So this Namaskuru, this Bande, offering obeisances, here we see how it is so prominent in real Bhava Bhakti. Tady vidíme, jak to Namaskuru nebo Bande, skládání poklonek, je výrazné v Bhava Bhakti, skutečné Bhava Bhakti. And in this pseudo-intellectualism, this is one of the first things that is squeezed out. V pseudo-intelektuálství je tohle jedna z prvních věcí, které jsou z toho vyždímány ven. Because to them it's important to understand that I'm liberated, I'm advanced. Pro ně je důležité chápat, já jsem osvobozený a pokročilý. And if I'm Brahman, if I'm liberated, if I'm advanced, then why should I run around offering obeisances to everyone and everything? Pokud jsem Brahman, tak pokročilý a osvobozený, tak proč bych měl všude skládat každému poklony a všemu. So this attitude is actually due to lack of Krishna consciousness. Vlastně tenhle postoj je výsledkem nedostatku vědomí Krishny. So Brahma, being the foremost sage in the whole universe, Brahma, který je nejpřednějším mudrcem v celém vesmíru, the teacher of Vedic knowledge to everybody else, který učí védské poznání všechny ostatní, then actually we can understand that before this, he may have also been kind of intellectualized his God consciousness. můžeme chápat, že před touto zábavou také mohl být víc takový intelektuální přístup ve svém vědomí Boha. Otherwise, why did he do this experiment of stealing the cows and the cowherd friends of Lord Krishna? Protože by jinak dělal ten experiment, že ukradne krávy a kamarády Krishny, pasáčky. Just to see what Krishna would do. Aby viděl, co Krishna teda udělá. Because he wasn't, it was hard for him to understand that this little boy running around with cows is my Lord. Pro něj bylo těžké pochopit, že tenhle chlapec malý, který tady běhá s krávami, je můj pán. Brahma, his mood of devotion was in the Vaikuntha Bhava. Brahmova nálada oddanosti byla ve Vaikuntha Bhavě. He understood God as Almighty Narayan. Chápal Boha jako všemocného Narayana. But so he could not, it was hard for him to understand that my Lord, the Almighty Lord Narayan, would appear in this way and display such simple village pastimes. Pro mě bylo těžké pochopit, že můj všemocný pán Narayan se tady zjeví a bude projevovat takové jednoduché vesnické zábavy. So he conducted this test according to his mental speculation. Takže vykonal potom tenhle test podle své mentální spekulace. And because Brahma is Brahma, and this was always Prabhupada's point, sometimes devotees would raise the question, how can he be an acharya if he does things like that? Že Brahma je Brahma. Prabhupada o tom často mluvil, když oni namítali, jak on může být acharya, když dělá takovéhle věci. Prabhupada would reply, whatever he may be, he is Brahma. Prabhupada odpověděl na těch, kdo je tak, je to Brahma. There is obviously a qualification is there in order to be in that position. Znamená, že musí být kvalifikovaný pro takové postavení. And as Brahma, he is acharya. Jako Brahma, on je acharya. And so now we see after that you see Krishna is always kind to Lord Brahma. Krishna je vždycky laskavý panu Brahmovi. He doesn't want to see Brahma be baffled by his own speculations. Nechce jenom vidět, jak je Brahma pomatený, oklamaný vlastními spekulacemi. There's another instance we find in Canto 11. Krishna is speaking with Uddhava, and he recounts when Brahma was asked some very profound questions by the four Kumaras. Příklad nacházíme v 11. zpěvu, kde Krishna mluví k Uddhavovi a jak Brahma byl zaskočen
velice pokročilými otázkami Kumáru. And Brahma couldn't figure out the answer. He was baffled. So anyway, then at that time Krishna appeared as the Hamsa avatar to save Brahma from being embarrassed. Tehdy se Krishna zjevil jako Hamsa avatar, aby zachránil Brahmu z té trapné situace. And he came out of Brahma's nostril, just like Varaha avatar came. So the Kumaras could look at it this way, that we asked our father these questions, and because our father is so great, the Lord himself came out of his nostril to answer them. So in this way, Brahma was saved from being embarrassed, not knowing the answer to these questions. On vyšel z Brahmovy nosní dírky, stejně jako pán Varaha a Kumárové viděli, že náš otec je tak velký, že pán sám vyšel z jeho nosní dírky a tímhle způsobem ho Krishna zachránil před takovým strapněním, že dnes zná odpovědi na ty otázky. So here also, what was the culmination of this lila, that little Lord Krishna revealed himself to Brahma as being the origin of so many Vishnu Tattva expansions, so many Narayans who enter every universe were seen by Brahma to be manifesting out of the body of this little blue cowherd boy. Jako zábavě Krishna ukázal Brahmovi, že všichni Narayanové a Vishnu podoby Vishnua, které vstupují do všech vesmírů, že jsou jenom expanzemi jeho. On viděl, jak vycházejí z těla toho malého modrého pasáčka krav. So Brahma, at that point, he gave up this dry intellectualism. V tu chvíli se Brahma vzdal toho suchého intelektuálství. And very enthusiastically was bowing down before little Krishna again and again. Velice nadšeně se klaněl před malým Krishnou znovu a znovu. And this is his ecstasy in Krishna consciousness. To je jeho extáze ve vědomí Krishny. So in this movement of Lord Chaitanya Mahaprabhu, by the grace of Chaitanya Mahaprabhu and the disciplic succession, bhava, ecstasy is very freely available to the devotees, even in the beginning stage. To hnutí Chaitanya Mahaprabhu je ta extáze bhavy velice snadno dostupná už v počátečních stádiích. Not that we consider ourselves to be on the Bhava Bhakti platform, that is very advanced. Že bychom se pokládali za to, že jsme na úrovni Bhava Bhakti, to je velice pokročilé. But still, these activities that we are performing, they're actually all items of Bhava Bhakti, not some Vaidhi sadhana that we later give up. But this is the real thing. Chanting Hare Krishna, all of these activities were performed. We perform. This is the real thing. This is what is going on in the spiritual world too. Zároveň všechny ty věci, které děláme, jako zpívání Hare Krishna, další činnosti, jsou prvky Bhava Bhakti a ne něco, čeho by se mělo zanechat jako začátečnická sadhana, ale to probíhá. In Goloka Vrindavan, the devotees are chanting Krishna's holy name again and again. Na Goloce Vrindavanu oddaní znovu a znovu zpívají Krishnovo svaté jméno. And again they are bowing down before Krishna and also before the devotees of Krishna, the other devotees. Znovu a znovu se klaním před Krishnou i před dalšími Krishnovými oddanými. Even Srimati Radharani, she bows down before a bumblebee. Srimati Radharani se klaní čmelákovi. And prays for the mercy of this bumblebee, who gets the nectar, the pollen, the sweet nectarian dust of Lord Krishna very freely. Modlí se o milost toho čmeláka, který může velice volně rozdávat pil jako prach z lotosových nohou Krishny. So Srimati Radharani thinks, so you are much greater devotee than I, because you have free access to those lotus feet, which I am always thinking of in my heart, but very rarely do I get that opportunity. Srimati Radharani se k němu modlí, k tomu čmelákovi, ty jsi mnohem pokročilejší než já, protože ty máš volný přístup k tomu prachu z lotosových nohou Krishny, které já velice vzácně můžu získat. So, this is actually the advanced mood of devotion. Eagerness. To je skutečně pokročilá nálada oddanosti, tahle lichtivost. Laulyam. Laulyam is one of the outstanding qualifications one must have to be considered to be in bhava or prema bhakti. Laulyam je taková jedinečná kvalifikace toho, kdo může být pokládán
za osobu na úrovni bhava nebo prema bhakti. And so this is why such devotees again and again bow down before the Lord, before the spiritual master, before the Vaishnavas. A proto se tito odaní znovu a znovu klaní před pánem a před duchovním mistrem a Vaishnavy. Because they're eager for the blessings. Že by chtějí po požehnání. Blessings of pure devotional service. Po požehnání čistou odanou službou. So I'll stop here. Thank you very much. Srila Prabhupada ki jai. Any question? Yes. Že někdy vzniká pochyba, že vlastně Krišna vstupuje vždycky jednou brahmovidní a jako každý svůj den musel být zmatený a musel zkoušet, jestli tohle je skutečně jako můj nejvyšší pán, takže k tomu existuje nějaké vysvětlení. Někdy pochyba, že Krišna přichází každý brahmu den jednou a jestli si brahma vždycky tohle zažívá, tak jak to, že je pokaždé zmatený. It is explained that Krishna comes once in every day of Lord Brahma. So sometimes there's question arises, is every day confused like this and has to convince himself again and again every day? Well, this is the Leela of the Lord. To je pánová líla. So the Lord is performing these activities for his pleasure, but also from his display of Leela. The philosophy of Krishna consciousness is made concrete as opposed to abstract. You know, these two words like in opposition. Abstract means hard to understand. The Leela of the Lord makes the philosophy. Then you can see what it means from the Lord's own activities and his relationships with his devotees. Jedno tohle pán dělá pro své vlastní potěšení a za druhé takhle konkrétně celou filozofii vědomí Krišny na rozdíl od nějakých těch abstraktních filozofií. Tohle je něco jeho zábava, k čemu se dá vztahovat. So Krishna is God and he has his purpose for coming into this world. Krishna je Bůh a má svůj účel, proč přichází do toho světa. And as God, and then as we were talking about yesterday, the day before yesterday, I think, his transcendental potencies, his supreme potencies are accompanying him. Jak jsme o tom mluvili někdy předevčerem, tak jako Bůh, on je pánem všech transcendentálních energií, které ho doprovázejí. Smritim, potency of memory, jnana, the potency of knowledge, apohana, the potency of forgetfulness. Na energie vzpomínání, poznání a zapomnění také. So you're asking, does Brahma again and again forget that Krishna is God? Když se ptáš, to Brahma pokaždé zapomíná, že Krishna je Bůh. And the answer is why not? If Krishna is God. Proč ne, pokud Krishna je Bůh? You see? Because memory and forgetfulness is under Krishna's control, not Brahma's control or any other living entity's control. Paměť i zapomnění je pod Krishnovou vládou a ne pod vládou Brahmy nebo jakékoliv živé bytosti. And Krishna has his own purpose for coming. Krishna má svůj záměr, proč přichází. You see? So Krishna's purpose is always fulfilled. Krishnův záměr se vždycky naplní. Satyam, Satya Sankalpa is one of the Lord's names. That what he desires, that is what comes true. Jedno z pánových jmen je Satya Sankalpa, že cokoliv si přeje, tak se uskuteční. So if his desire is that Brahma again and again be bewildered, so that all the other living entities of the universe can be instructed by Brahma's bewilderment, then it happens again and again and again. Pokud si přeje, aby Brahma byl znovu a znovu zmatený, aby se další živé bytosti mohli ponaučit z té Brahmovy zmatenosti, tak se to stává znovu a znovu. And nobody can stop it. A nikdo to nemůže zastavit. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Suhotra Maharaj.